Solfrong, král Jack. Raise 10 000, Voskresenský 9,7. Minule to prošlo. Tak Novotný už půlku investoval povinně, a tak druhou půlku doplatil. A navíc checknu, ještě před vyložením flopů, tato akce se říká check blind. Prakticky se tak zříkáte právě na jakoukoliv akci. Bet 11 000. Novotný má postupku, abychom to nezapovídali. A teď bude následovat velké divadlo. Tamhle zahodkova jdeme. Pavel nahlásil raise na 25 000. Raise 25 000. Call. No, myslím, že Solfrong mu nevěří nic a myslí si, že je lepší. No, ono hlavně, Novotný to předvedl během krátké chvilky podruhé, že bordu se sem snaží tlačit. A teď si myslím, že bude nějaký velká sázka, bude přeměňovat svoji ruku v bluff. Sadí třeba něco kolem 40-50 000. A 50 000. Solfrong bude mít ohromný problém ho kolnout. Ale myslím si, že sám sebe přesvědčí o tom, že ten jeho hand by mohl být dobrý. Ono to 4-2 je tam tak trošku neviditelné. Dost často nečekáte u svého protivníka takovou handu. To ESO samozřejmě, ale tam vlastně Novotný čekoval. Novotný čekoval a byl pasivní preflop. Takže dost často tam to ESO mít nebude. Musela by to být nějaká pastička. A teď už Solfrong Novotnému řekl, že může klidně mít něco jako 4-2. A Novotný se zatvářel tak jako, proč zrovna 4-2 by mělo být dobré. Dělal, že tu postupku hledá na bordu a snaží se tvářit, jako že ten call vlastně nechce. No a Solfrong nakonec calluje a... 50 tisíc, prosím. Se mu rozhodně nelíbí. Takhle rozházím. No, to se Solfrongovi rozhodně nelíbí. No, tahle hra se Novotnému povedla. I co se té gestikulace týká všeho. Je důležité využít.